Nazdar, po strašně těžkém levelu to sem bude mít něco lehčího, jdeme do druhého světa. Ano, jdeme do světa hudby. Tohle to klouže, kdybyste to neviděli, joj. Ale... v pohodě, a co teď? Jo, musím se rozjet. Stůj, stůj, tak. A čam, výborně, výborně, Raymane. A on mi to zmizelo. Tady ten měří sám. Dobře, počkám si. Teď zkusíme. Ne, zase špatně. Teď. No, tak. Toto je zmenšování, jestli si pamatuju, jo. Tak. Je, naši nepřátelé ve světě hudby. Hodně, hodně zákeřní a hnusní cvrčci. Nechtěl jsem se zmenšit. Musí tady být nějaká jiná cesta, přes cvrčky nejdu. Já se bojím, že nebude. Ona opravdu žádná jiná cesta není. Ach jo. Uvidíte první smrt v druhém světě. Nebojí se mě. Ale ani na mě nemůže tam odsuť. No tak. To bude... No a už jsem mrtvej. Poslední život. Tam už nejdu, ke cvrčkovi už znova nejdu. No. Já tam musím. Já tam vážně musím. Oh. Tak to zkusíme rychle proběhnout. Běž, to nejde. O, zasah jsem ho. Jo. Konečně. No jo, ale máme jenom... Aha. Tak to nebyla dobrá cesta. A kudy tedy já mám jít? Je. Dobře, tak to trochu nechápu. No, aspoň, že už tady není, jestli se tam zaraz znova neobjevil. No, už je tam znova. Uvidíme nejspíš game over. Ach jo, tak se jdeme zabít. Nebo možná, že s tím malým, jo, s tím malým ho můžu zasáhnout. Dobrý, ale co teď? A jsme zase na začátku, to asi nebude dobrý styl. Možná máme spadnout dolů. Myslím, že to mě to zabije. A pro mě to fakt zabilo. A vidíme konec hry. No, tak za chvíli jsem zpátky. Takže jsem zase zpátky. Můžeme pokračovat znovu. Tady odsuď. Takže to načtem. Tak a jedem. Takhle. Dělej, dobrý. Trampolíny.
Tak. O, nějaký obrovský buben. Vypadá velmi nebezpečně. No. Ježiši. Moment, to je nějaký nesmyslný. Jak se na ní mám dostat? A takhle. Ano, no ty, který jsou špičatý, takže mě můžou zabít. Aha. No jdi. Dobrý. Mám teda nemoc dobrý. Ale nemůžu vejš. Třeba musím skočit dolů. Jo. Teď kudy, jestli tady přes to zamačkávadlo. Jo, tato jsem úplně zapomněl, že tady je. Blesko oči. Takhle. Další blesko oči. Už po mě jdou. Ale na mě nemají žádnou šanci. Ostny. V pohodě. A máme první část tohoto levelu za sebou. Jdem pokračovat dál. Já to asi pamatuju. Cvrček. No. Cvrčky na. Ale dobrý, tak ten je lepší. Protože jinak jsou ještě ty druhý, který lítají a kopají po vás nohama. A ty nemám rád. Tady ty jsou jenom polítávací. Ale stejně nemám rád. Tak jim zdrhnu. No to letělo dolů, ne! Ach jo. Cvrčka zabijem. Ale málem nás zabil on. A ty cvrčky taky v pohodě zabijem, nebo jim utečem, to bude lepší styl. A tenhle si ještě pamatuju. No jo, tady to ještě jednou. Tady tudy. To spadne, teď tudy. Skrčit! Jak to, že se zase neskrčil? Jak to, že se zase neskrčil? Druhý game over. No, za chvíli jsem zase zpátky. Takže jsem zase zpátky na začátku tohohle levelu. Tak. Tentokrát zabijem cvrčka. Zabijeme tentokrát cvrčka. A tady ty ne. Tady těm zdrhnem, ty jsou moc nebezpečný. Dobrý. Dobrý. Běžím. Trošku se nám to seká a mě to vůbec nevadí. Hlavně, že to je nějak normálně hratelný. Tak. Tady už jsme nebyli. Ne, nebyli, tady už ne. Aha, já. No, to jsem měl udělat takhle. Jump! Vydám nějaký normální jump. Ach jo. Odejdi. Odejdi, satane. Ne. Hlavně ne. Hlavně mě nezabíjej. Ani mi neubírej žádný energie. Jo, to bylo krásný. Jenom ke mně pojď. Tak. Přeskočit. Tak, to se mi líbí.
A mi super pěs, viděl jsem jí tam, ale nechce se mi tam chodit. Ještě by mi tam něco zabilo a by mi to stejně na nic. Já. Tak. A jdeme na mizející plošinky. Okej. Chcípni hnusná modrá koule, co vypadá jak borůvka. Je! Běž! Další část levelu úspěšně dokončena. Samozřejmě level ještě nekončí, budeme lítat. Tak to je další část levelu. Ano, to se mi výborně povedlo, výborně. Každou chvíli vidím, jak skočím na ten hnus. No. Další konec. A uvidíme se zase tady, za chvíli, ne teď. Takže jsem zase zpátky, našel jsem skrytý život. Takže máme jeden život navíc, protože kdyby se divil, mě by zajímalo, jak dlouho ten život navíc mít budou. A tak. Ano, samozřejmě, ano, jistě, určitě, vůbec mi to nevadí. Jo. Už. Je dolů. Checkpoint. Tak, další lítání. Tentokrát je trošku složitější. Nezabíjej mě, prosím. Ne. Ne, poslední energie. Ne. Jo. Dobrý. Ne. Kopací křeček. Křeček, cvrček. A zase naštvaný borůvky. Zatím mám na ně štěstí, zatím se jim obratně vyhýbám. Ano. Dobrý. Super. Joj, tato level si pamatuju, tady je hodně těch bleskounů. A taky bouřka. Proto je tady hodně bleskových očí. Tudy? No jasně, samozřejmě, něco těžkého tam dejte. Oj, ne. A ještě žiju. Ne. Zabij mě, hnusná naštvaná borůvko. Tak. Tam se dá zachytit. Ale tam nejdu. Fuh, teď asi dolů. Jo. Proč mi to tady předozuje energii, že by na nás čekalo něco těžkého? Další trampoška. Tam jsou bleskoči, jdu tudy. Tady jsou taky sice bleskoči, teď mi to malem zasáhlo. Ale když se nezastavím, nemám, že mi to nic udělat. Skákací borůvka. A která mi trošičku ubrala. A problém je, že tady je další. Počkám si. Skrčit. Ano, jenom jdi pryč. Bože můj, kolik jich tady je. A, dobrý, mohl být konec levelu.